kohout, božku chronometr a točny pod apoštoly. Rozebrat, vyčistit, znovu sesadit a nalakovat. To teď čeká všechny tyto díly pražského Orloje. Novější vzhled dostanou v tradičním rodinném hodinářství Heinz v Holešovicích. Tato část, vlastně, kterou vidíme, je Božkův chronometr, je to, říkáme tomu teda srdce Orloje, zajišťuje vlastně chod celého toho soustrojí. A dílnou projde i tato neodmyslitelná část staroměstského Orloje, socha zlatého kohouta, který svým kokrháním ohlašuje každou hodinu konec přehlídky apoštolů. Při opravách v roce 2011 mu byla navrácena hybnost. Vlastně ten pohyb, který ten kohout vykonává, tak je, že hýbe hlavou a křídly. Celý se musí rozebrat, vyčistit, ten mechanismus prostě nějakým způsobem zrestaurovat, zase pod vedením restaurátora, a celý kohout bude mít novou povrchovou úpravu, bude mít plátkové zlato. Na opravu všech částí Orloje má rodinné hodinářství přesně 6 měsíců. Jako první přišel na řadu tento stroj, takzvaný pomocní stroj 24. Slouží k tomu, aby se 24, což je vlastně největší kružnice na Orloji, správně hýbala. Celé se to rozebralo, natřelo správně podle toho, co to bylo pod dozorem restaurátora, se to vlastně zrestaurovalo. O pražský Orloj tady pečují už po 6. generaci. Po revoluci převzala řízení hodinářství paní Marie Nesndalová. Její prapředek Ludvík Heinz hodinářskou firmu v roce 1836 založil. Pracuje nás tady 6, teda včetně mě, a třeba v Praze servisujeme 60 tedy běžní hodiny. Vedení hlavního města zaplatí za restaurátorské práce a opravy zhruba 7 milionů korun. A kromě Orloje kompletně opraví i staroměstskou radnici. Letos Česká republika, před celé Československo, slaví 100 let od vzniku samostatného státu a rekonstrukce staroměstské radnice, ta kompletní, právě byla směřována k těmto oslavám. Zrestaurovaný Orloj se má poprvé rozběhnout už na konci letních prázdnin. Natálie Forsterová, Televize Praha.